Ahoj, vítám vás u dalšího videa ze hry Railworks a dneska tady máme pokračování našeho Regiojetu 1014. Nebude to teda ze Zábřehu do Český Třebový, ale bude to z Český Třebový do Pardubic, protože ze Zábřehu do Český Třebový není trať, nebo respektive tratě, ale není tam krajina. Je to na trati CZ Morava, kdyby to někoho zajímalo. Máme teda tady naší soupravu, k vagónům vozům se ještě vyjádřím, máme tady moje 203 našeho traxáka. Je to teda lokomotiva Trax, jak jsem říkal minule, 186-386 a tohle je skin, normálně na ní veřejný tak. No, my jsme měli v 19 odjezd, 19.20 už, no tak to klidně můžeme povolit. A můžeme to myslím rozjet klidně. Super, máme tady na začátku 60. Jak jste si mohli všimnout, tak teda nemám zapnutý ETCS, protože na této trati jsou nějak blbě udělaný nejspíš rychlosti, nebo ty kole mají v sobě nějak trochu přes výhybky udělaný blbě rychlosti, tím pádem je tam strašně malinký úsek, že se vám to ani neukáže tady, že tam je třeba 40, ale potom tam, jak je tady ten most, tady je, že jo, most před dlouhou třebou, tak tam je most a za tím mostem je 40, jo, takže a je to tam, nevím, poměrně často na této trati, jak jsem si říkal, radši pojedu bez toho, než aby nás to otravovalo. Tak tady jsme měli 60, jo, ta 60 tam je, což je v pohodě. No a teď k vozům. Vozy, minule jsme jeli s těma vozama, že jo, a hodně lidí mi psalo, proč je nestánu, že jsou na to jsou veřejný a takhle. Tak já je stánutý mám, jo, a to prostě doma řeknu, že ty vozy mám, to není problém, ale tam je problém s tím, že nejsou veřejný, jo. Třeba tady na tomhle místě je taky 40, ale o tom se nebudeme bavit. Ty vozy nejsou veřejný, tím pádem se nemůžu natáčet. Jo. Ten problém není je sehnat, ale ten problém je, že nejsou veřejný, tak jenom bychom si to ujasnili. Tak my jsme na měli teda 70, tak to můžeme zvýšit na 70, tady máme 90, tak čekáme chvilinku a pak to zvýšíme na 90. No a budeme za chvilku opouštět Českou Třebovou. Nevím, jestli jsem to říkal, tahle trať se jmenuje teda PBO, no, že jsem říkal, že z Český Třebový do Pardubic, ale tahle trať se jmenuje PBO, která nevím, jestli je na stáhnutí ještě pořád, to si nejsem úplně jistý. Co vím, tak se připravuje update tady na Traxe Českej. Od minule vyšel teda jeden update, nějaký. Úplně nevím, jestli tam něco přidal, to úplně nevím, ale jmenuje se nějak, nebo ten update se jmenoval nějak TS 19 fix, nebo nějaký update různě. Tím pádem bych spíš typoval, že to byly nějakých opravení chyb do Train Simulatoru a takhle. Ale chystá se český update na Traxe, že tady budete mít český napájecí systémy, jo. Jo, to nejde, ale že tam budete mít český napájecí systémy, teď jenom teda na belgických 3kV, ale to nevadí, to jsou 3kV, že jo. No a jedem teda na, a potom tam budou český a bude tam, myslím, i zvolení, že si budeme moct zvolit podsvícení displeju jako na noční režim nebo na denní režim. A nebo bude přeložený vlastně celý trax do češtiny. Já počkám, jestli to náhodou nerozsvítí před náma. Ne, nerozsvítí, dobrý, tak to můžeme zase zapnout. Dáme tedy, nastavíme tam 120. Můžeme pomalečku přidávat. Nebo dáme na max, jak to přidává na max. Tak já si myslím, že klidně můžu nastavit 160 už, protože tady za chvilku 160 bude a než si vyhoupneme na 120, tak snad nám to vyjde s tou 160, ale mělo by. Je teda 160, ale mělo by nám to krásně vyjít. Tahle mapa není v vozovkách tak propracovaná třeba jako trať Praha, tak kecám, Praha Olomouc, Zábřeh na Moravě nebo Olomouc Čumperk. Že ta krajina je taková to, ale jako je pěkná ta mapa, to ne, jako že neby nebyla pěkná, je pěkná. To je pěkná, no jenom škoda, že není třeba až do Kolína nebo do Pardubic, to by bylo, teda do Pardubic, do Prahy, to by bylo moc pěkný. Nějakou takovouhle trať mít. Tak dlouhá Třebová. Já taky jste mi tam hodně psali, jak se ovládá teda vysoká houkačka nebo vysoký tón houkačky, tak je to N-ko a mezeník je hlubší tón. No, tady krásně zrychlíme na
160 tady teda na této mapě je ještě starý Ústí nad Orlicí, tím pádem se tam jezdí 70 přes Ústí nad Orlicí. A tak to si myslím, že asi víte všichni. Že tahle trať byla jedna taková z těch prvních jako reálných nebo podle reálných předlohy. Byla testovací trať, že jo, byla snad možná i první, to nevím. Ale tahle byla taková podle těch. Taková ta první podle reálný předlohy nebo podle reálný situace, nebo jak bych to přeložil. Nebo řekl spíš. Pokud se nepletu, tak do Pardubic máme příjezd 53. Nebo 54, 53, nejsem si jistý, 53 myslím. Takže by to mělo vyjít plus minus na půl hodinky, nebo něco kolem půl hodinky. A tady máme teda 120 očekávat. Brzdíme elektrodynamicky, že jo, na vzduch. Vzduch není potřeba zatím. Jo, jinak vyšel update teda trati Kladský Pomezí, kde teda přibylo moc pěkných mnoho úseků, jako třeba tam přibyl úsek z Ústí nad Orlicí do Letohradu, což bychom se taky mohli někdy projet, že jo. A jsme jeli dokonce i MSTS. No a nebo tam přibyl taky úsek tady mezi Ústí nad Orlicí, Choceň, Týniště nad Orlicí a Hradec Králové, Jaroměř a tyhle si takový super úseky. Nebo pak teda z Hradce Králové do Týniště a potom do Chocně do Letohradu. Moc pěkný úsek tratě. Tak já tady snížím ten AFB. Na 70, je to tam. Tak přidáme tam trochu, ať si to pak udrží nějak tu rychlost. No tady si můžete, nebo tady si můžete všimnout, to je blbý říkat, ale tady si můžeme kochat ještě neopravenou nebo nerekonstruovaným Ústím nad Orlicím, kdy tady byl takhle 70 oblouk, je teď tady kolik, 140, možná dokonce 160, to si nejsem jistý, ale myslím, že tady je 140. Nebo že tady byla 160, no nejsem si jistý, možná nějaký 140, 150 tady bude, kdo ví, tak to určitě můžete napsat do komentářů. No a tady máme takhle ještě starý teda nástupiště, budova teda tady zůstala, což je dobře, ale nástupiště vypadá to tady celkově trochu jinak, vypadá to líp, jo. Je to takový držovanější, je to pěknější. No my tady máme teda 85, což budeme mít teda až do Chocně, protože že údolí Tichý Orlice tam je plus minus 80-85 pořád. Až teda ke konci tam k Chocni, no tam je potom 160. Tak. Máme. No jak si můžete všimnout, tak teda nemáme, nebo nevím, co jsme měli za počasí minulé, jestli jsme měli taky jasno, nebo opravně nevím, nebo zataženo, jestli jsme měli, to nevím, ale teď máme takový, dal jsem si tam oblačno, a jo, nějaký mračky tady jsou a slunce vidět, tak takový oblačno, i to stanoviště takový jasnější, je to vidět všechno o hodně líp. Opravně nevím přesně, co jsme měli minulé, protože jsem minulé zkoušel i dát mlhu, ale tu jsem nedával, protože tam byla hrozná tma. Potom. Tak, svítí to. Stáhneme sběrač. No, tamhle zase nahodíme. Tak jinak jste možná zaregistrovali, že vyšlo video, z nový 460. Což je úplně superový video, je to, myslím si, že 380 a 460 budou jedny z nejpropracovanějších modelů, co budou vycházet, nebo co budou prostě. Jo, možná, jo, ještě 362 to je taky dost propracovaná, jo, že naše český teda, když beru, tak ty jsou nejpropracovanější teda modely, které budou vycházet, protože opravdu ta 460 to video, nebo 380 jsou opravdu superový lokomotivy. Lomeno jednotka, že jo. Opravdu jo, tady mi chybí nějaký mostík. Myslím si, že nevadí.
No a tady jenom nádhernou krajinou, že jo. Která se, nejsem si jistý, jestli v roce 2020 nebo 2022 až. To si nejsem jistý, ale myslím si, že v roce 2022 až, tak by se měla začít přestavat, že jo, na tu vysokorychlostní, úplně nevím, ale že by to tady nemělo výjsť takhle, jak to vede teď, ale různýma tunelama, mostama. No a tady, co jsem někde slyšel, to nevím, jestli bude pravda, o tom někdy neberte za slovo, ale na tom náspu, kde jsou koleje, by vlastně měla výjsť nějaká cyklostezka nebo něco takového. To bude zajímavý, no. Je pravda, že tenhle úsek je pomalej, ale jako zase v těchto nových lokomotivách, tam si nastavíte takhle 80 nebo 85 teda teď a jede vám to samotný, že jo. Jestli to musíte hlídat sami, že jo, nebo třeba teď, jo. Taky musíte hlídat sami u některých lokomotiv, třeba Bastard tady jezdí, že jo. Jak ten nemá žádný ARR-ko nebo AFB nebo něco takového. Takže tam si to musíte hlídat sami. No, takže jako on to zase takový problém není, no ale já zase chápu, jako, že to bude rychlejší, no a zase to ne. Nádherná krajina, nádherná příroda, že jo. Tady zpomalíme na 80, která je teda tady před Bezprávím a končí před Ústí nad Orlicí. Je sám před Ústí, před Brandýsem nad Orlicí. Jo, tady máme pořád ten, takový ten hrbol na těch kolejích. Jo, tady si můžete šel tak rozděru nahoru a zase srovnají. To je známý na trati. Tak, tady máme Bezprávý, legendární zastávku, že jo. Bezprávý. Kam bych se chtěl vydat v zimě, tak uvidíme, jestli mi to vyjde. Proti nám takhle hora. Nádherný, máme teda podzim, jsem si dal zase. Aby to bylo trochu tematický. S reálným, že jo, počasím, nebo spíš počasním obdobím. I když počasí se taky tak plus minus shoduje. Teda nevím, jestli tady, ale u mě je tak plus minus stejně, no. Zbudem si tady něco nezměnilo. Tohle my jsme tady měli, že jo? Jo, to jsem se díval na nějak do textur, ale stejně jsem to nenašel. Jako našel jsem texturu jako tohleto, ale to je, nebo spíš texturu nějaký bin toho, jako, aby to fungovalo. Ale texturu jsem nějak to nenašel, takže asi si tam nebudeme moc dávat, co úplně budeme chtít. Nebo možná potom později. To klidně můžeme vypnout. No, já si myslím, že tady moc jakoby přidanýho to není jako funkčnost. Ale že to bylo asi optimalizovaný nějak na 19, aby to šlo líp. Kvůli 64 bitový verzi, že jo. Tak tak. No jinak jsem vám chtěl říct, že se teda blíží vydání tretě 0.70. Nebo nejdřív asi natočím nějaký video, taky asi vydám, uvidím. Že se teda blíží vydání tretě 0.70. Která je teda hotová do Bakova na fuzovkách na hlavní nádraží, jo. Teď ji stavím ještě, nebo mám rozestavený Bakov město, různě jako to město, nejenom jako tu zastávku, ale to město celý. Ale to je, tam ještě nebude v tom updateu, tam ještě tak přidám potom, protože to je zatím rozestavený. A tak no. Takže maximálně, opravdu maximálně třeba do 2 týdnů by měla vyjít trať 0.70. Se na ní můžete určitě těšit. Jinak, co jsem slyšel, tak jsem se 14 kapry taky na vydání za chvilku. Což je dobře. To je nádherná posunovací lokomotiva, nebo nejenom posunovací, a třeba na osobáčky, takhle to je moc pěkný. Pak 380, že jo. A takový tratě, teda tratě, takový vlaky jednotky moc pěkný, no. Jo, 242 se ještě dělá, tam nevím teda popravdě, ani nějak nevím, jak je na tom. Jestli je hotová nebo není, to si nejsem jistý. Ale nevadí. Tak, tady mám za chvilku stanici Brandýs nad Orlicí. To máme teda volno při vjezdu, což je v pohodě. No, asi jenom trochu zkontrolují, protože nemáme to, nebo nemám to hotový jako aktivitu. A mám to má jako ve free, protože si můžu takhle právě nazvat výpky a když chci do odbočky, tak si můžu vybrat, když chci do odbočky a tak no. A pozdravíme výpravčího. Který, teda nevím, jestli tady je pořád, ale vím, že tady byl. Ale myslím, že tady asi bude.
No a za chvilku teda už tady budeme mít potom vyšší rychlost, nejenom 80. Ani nevím, jestli se na téhle trati dělá, ale asi už ne. Asi ne. Protože jsem žádný screen ani neviděl, žádný videa, nějak se o tom nemluví, takže tahle trať je asi prostě jako hotová. Jestli nebudem, nebo jestli se dělá, tak určitě můžete napsat do komentářů, abych věděl. Ale podle mě se je nedělá už. Máme 70 pro přechodnost 3, ale to nás teda netrápí. No a tady už teda budou, nebo by měly být vyšší rychlosti za tímhle obloukem. Možná je tady bude 80, ale ne. Jo, to je tady 80 spodní a horní 85, tak je to v pořádku. Koukám, že nějak vyschla orlice. No a tady za tímhle obloukem už by měly být teda vyšší rychlosti. Myslím, že tady bude 110 nebo 100. Myslím, že 110 a pak je tam 160, nebo 120, 160, nebo nějak tak. Tady máme, co jsi to ještě kontroloval, že tady máme čekavý. Jo, aha, já to mám takhle. Tak to potom, jo. Jo, tak tady 115, tak mezi 110 a tak jsem to v fuzovkách typnul. Dobře. To mělo být v pohodě nastavený. Tak zvýšíme to teda na 115. No a pojedeme. Krásně. Tak kdyby někdo jenom, co jsem chtěl říct, ne, že jsem to říkal minule, myslím si, že ne. Kdyby někdo měl teda Traxa a nechtěl jezdit na AFB, tak si musíte dát Biden a vypnout si tam AFB, jo, protože on nám to teď jde plus minus zhruba na 50% maximálně výkonu. Pane, když se to potom vypnete, tak se vám vypne teda AFB a vypne se vám nebo respektive a zvýší se vám výkon, protože to bude přidávat na 100% potom a teď to přidává zhruba jenom na nějakých 50. No a máme tady chodce, že jo, tady máme krásný věc, kde tady byl dříve tunel. To máme teda stříkolejněný a máme tady takhle výsek, nebo nevím, jak bych to jinak řekl, výsek ve skále. Oceň, taky pěkná stanice. 141, to je pohodička. Tak, tady teda nám bude odbočovat za chvilku trať doprava na Týniště na Torlici, po případě pak Hradec Králové, nebo na druhou stranu na Letohrad. Nebo teda pak ještě nahoru na náchod Dvůr Králové a takhle. Kde, což je teda v té trati Kladský pomezí, takže kdo ji nemá, tak si určitě stáhněte. To je moc pěkný rozšíření té tratě. Což bychom se tam mohli vlastně příště zjet, protože... No, nechte se překvapit. Kdyby nám to, by mi to mohlo být ještě s modelem jedním. Uvidíme, no. No ale my se tady budeme mít stahovačku, že za chvilku, nebo tady je stahovačka, tak uvidíme. Uvidíme. Svítí to. Schodíme. No a zase to nahodíme. Dobrož. No a přidáme tam výkon. No a tady to je taky rovná trať, by se jí dalo přezdívat, jo, protože si můžete všimnout, tak kdyby to nebylo těch oblouků, tak je to vlastně rovná trať. Takhle v centru, dobrý. No a tady budeme projíždět už jenom zastávky, po případě pak větší zastávky jako Moravičany, Uhersko, Zámrsk, to je myslím tak všechno, že jsou takhle tři velký, co nepletu. To je Zámrsk, Zámrsk, Uhersko. Jo, tady jsou Kostěnice ještě. Ne, tak Moravany a tady jsou Kostěnice. Jo. No a pak jsou teda Pardubice. Koukám, ono to je trať až do Přelouče, no ani nevím. No ale jako není tam krajina, takže to je stejně jedno. Tak. No a tady si můžete všimnout, jak jsem zmiňoval na začátku tu krajinu. Úplně jako takhle prostě je taky zajímavější.
že to teda není v úzovkách nic extra, jo, že tady jenom pár stromečků, ale tak dá se to, no. Dá se to. Tam jde hlavně o ten úsek, že jo, z Ústí nad Orlicí, respektive Český Třebový do Chodce, tam tady moc pěkný. Ale i Pardubice jsou tady pěkně udělaný, musím říct, že jsou, no. Jak by bylo super, kdyby se udělala trať z Pardubic do Hradce, nebo jdu se tam teda předělat a trať třeba na Kladský pomezí, už rekonstruovaná a vyšla by třeba ještě 440, což by bylo nádherný. Regio Panther, že jo, kdyby vyšel, to by bylo moc pěkný, no. Nebo teoreticky by se tam dalo jezdit i s SM, že jo. Budeme to nebo třikrát budeme to za to, si slá nemáme, takže to nevadí. Po případě pak nějak s 854 a 954 jako náhradu za rakev 843, že jo. Tak, tady máme teda zámrzk, jak jsem říkal. A jdeme a pokračujeme teda dále. Jo, opravdu se těším teď na ty modely. Do Vánoc myslím, že to vyjde dost. To vyjde dost, minimálně teda ty dva modely. Možná vyjde i to, že vyjde i to Tornado 460. To je možný. To je možný, protože to by bylo super, no. Kdyby to vyšlo, tak by to bylo pěkný. Jsme měli vlastně jednotku, pak jsme měli 380 a 714. To by bylo moc pěkný, no. Tak. Jinak, jak jsem tam říkal, tak určitě se podívejte na to video s tou 460, protože to, co tam ten autor udělal, tak to je super pokrok. To funguje všechno, tak je to moc pěkný. Je tam i centrální zavírání dveří, jo, že vy si vlastně otevřete dveře a zavřete dveře, kdy chcete, nebo zavřete, kdy chcete, popravdě nevím, jestli můžete otevřít na trati, to nevím. Nebo jestli můžete otevřít jenom u nástupiště, to nevím, ale můžete si je zavírat v pozovkách, kdy chcete, jo, takže nezáleží na tom, jestli tam chcete být, nebo jestli tam chcete čekat půl minuty, nebo 10 vteřin, nebo hodinu, to vůbec nezáleží, prostě si tam jenom nastavíte, nebo prostě jenom otevřete dveře a pak si je zavřete, kde chcete, a nemusíte mít denní scénář, jako kde to máte vypsaný. Stejně na tom scénáři jde minimálně 35 vteřin, myslím, že jo. Čekání teda jako, že tam nejde nastavit třeba čekání 10 vteřin, což je docela škoda, ale to se dá dělat, protože pak to není taky moc reálný, když přijedete na zastávku, kde nikdo není vlastně. Je to zastávka uprostřed skoro lesa a vy tam čekáte půl minuty, než se vám zavřou dveře, no. A tak proč ne? 854 by to taky mohlo být, no, to by taky bylo super, taky update 854. To by bylo taky moc pěkný. No, tady to teda stočíme do Uherska, kde jsou teda perony. Možná víte, že jo, na stranách toho, nebo na obou stranách vlevo a vpravo ve stanici. Je to teda předělený nadchodem, nebo předělený spojený nadchodem, takhle, aby se nechodilo přes kole. Tady nadchod teda není, což nevadí, ale teda perony napravo a nalevo. Nebo perony, ne perony, ale perony je napravo a nalevo. A nalevo. Nemám vůbec nějaký pohledy o tom, nějaký oddálený. Možná jo, to je jako když stojíme a tohle, když sedíme, je to možný. Je to takový divný pohled, že radši bych koukal takhle rovně. To radši nechám tenhle, ten nejlepší. Jo, tady máme vedle, tady máme tips and trick od Freestrainu teda. Tady máme dveře ovládání, hukačka, což teda nefunguje, nevadí. Tady máme ovládání světel vzadu, takže si můžeme volit, no, jestli ten neměl dělat, jasný, ale že si můžeme navolit, jestli chceme takhle třeba. Jo, tak teď zesli, nevadí, možná tohle půjde. Je u červený, že máme, a nahoře bílý, a nebo tak. Máme krásně všechno bílý. Super, super. No akorát jsme se obrátili teda, kdy tady máme stahovačku, nebo
očekávejte stanutí sběrače. No, jakož jsme na koridoru, tak by to asi svítit nemělo. Nebo jako nesvítí to tak často, ale každopádně my si to připravíme. Že by to mohlo svítit. Ale nevím, kde to očekávat. Opravdě. Jo, to je jako schovaný tady zatím. Naštěstí to nesvítilo. Super. Cože? Počkejte. Ježišmarja, to jsem nechtěl. Myslím si, že tam ještě nemám brzdu. Každopádně... Proč jsme tam měli stůj volno na tom na odjezdu? Teda na odjezdu, na vjezdu. Tady máme teda stůj, ale... No ty tam máme 60. Za tu nouzovou se, nebo rychlobrzdu se omlouvám, ona nejde teď vypnout. Nebo jestli možná, že dám enter nějak, ne, nejde. Jo, že to prostě nejde. Takže to musíme počkat. Akorát, když jsme tam měli volno, že jo? Tak, to teda netuším. Proč. Tak my to povolíme teda, znovu to rozjedeme. To 160 se vlítnou do 60kový hybky. Proč ne? Jo, nám se ještě restoval směr, tak. No, rozjedeme to teda co nejrychleji. Že abychom měli méně zpoždění, že jo, ale to nevím, co to bylo. Jinak každopádně doufám, že budou fungovat i systémy LZB, PZB, což teda nevím, popravdě si funguje, protože jsem s tím jako nejel na německý trati zase, ale vím, že mi to nějak nešlo zapnout. Buď to je to jako, že to musí být německy, protože vždycky jsem jezdil třeba na 3 kV, jo. Což jsem taky mohl zkusit, jo. Takže popravdě nevím, jestli to funguje. Ale bylo by to super, jestli to nefunguje, aby to fungovalo. Tak. No my to teda rozjedeme. Tak je to jo, 160, to vyjde úplně na hodně. No a takže máme teda zase 160. Akorát teda nechápu vůbec, co to bylo. Nevadí. Takhle můžu vrátit. Jinak teda skin na RegioJet vagóny. Vozy, já myslím na tyhle ty vozy, právě že na tyhle OBB. Vidíte, úplně stejný to, vidíte, úplně stejný model je takhle zevnitř. Akorát, že to máte prostě v RegioJetu, tady máte nápis RegioJetu, máte třeba žlutý. Jo, ty sedačky jsou žlutý. S černýma teda madlama. Tohle je taky černý, já to jsem si jistý. Ale jinak je to moc pěkně udělaný tady v interiéru. To ještě, že tam není živá, protože jsem ho nemačkal celou dobu. Jo, živák by tam taky mohl být přidaný, protože tam je, nebo živák, ale tam je zífa, že jo? Ale mohla by tam být taky přidaná. No, podle mě se na tomhle pracuje stejně, takže to je... To ono. Se máme na co těšit. Popřípadě mě napadlo, že bychom si mohli stáhnout nějakou holandskou mapu a projet se na holandský mapě, protože to jsem nikdy neskoušel ani nějak. Nezajížděl, ne, já jsem nikdy na holandský mapě. Máme volno, jestli mě to zase pošle do odbočky. Čekaj, jak to si můžeme podívat, že? Ne, máme to dorovna, dobrý. Máme to dorovna. Dobrý, nikam nás to neposlal. nevím, co to bylo. Jedno. Mohli bychom si teda stáhnout holandskou mapu. A zajet si teda na holandský mapě s tou, s tímhle s tím traxem, akorát, že v tom žlutým nátěru i teda s vozama. Nevím, jestli to někdo zná, možná jo. No, koukám, že 48, tak bude mít asi menší zpoždění, protože jsme tam teda měli tu rychlobrzdu a museli jsme teda zpomalit. Tady jak nevidím na tu brzdu, tak já opravdu nevím, co tam mám, no. Tam je blbý, že jak si dáte nějak brzdu jinak než těch 5 barů, tak když tady máte elektrodynamickou brzdu, tak se vám vlastně vypne. Což je takový blbý, že potom, když chcete brzdit, tak musíte rychle překlapnout, teda musíte ještě rychle přijet na B+. No každopádně 160 opět jedem, nebo no, 160 nikdy nepojedem, když máme LFB na 160, jo, protože to vždycky bylo nějaký 2-3 km níž. Takže tam musíme mít třeba 164 nebo takhle, aby jsme měli 160. Což teda tam nejde ani nastavit, protože tohle lokomotiva maximálně pro 160 kg za hodinu. Taky pěkný.
A zmizelo to. Jak si můžeme přečíst? Tady jo. Jo, 140 v Německu koukám, aha, tak 160 v Česku, 140 v Německu, to jsem ani nevěděl. Tak jsme se zase něco nového naučili. Jsem ani nevěděl, no, takže my kdybychom přejížděli hranice, pak může maximálně 140. No ale RegioJet nejezdí do Německa tím pádem, to v pohodě. A kdybychom měli třeba s Metransem, že jo, náklad, tak si myslím, že jako 140 asi nepojedeme. Jako ono, ne, že by ty vozy na to nebyly stavený, ale přece jenom s nákladem se většinou jezdí pomalejš. Tak já se radši tady znovu podívám, kam to máme postavený. Je to černá zaboreha, no to už jsme tady, že už myslím, že tam, tak se podíváme na Pardubice, kam to máme postavený. Přijdem po týdle. Tady to máme dorovnat, což je dobře, tady to máme taky dorovnat. Tady si můžeme dát stůjeť. Tak, super. No jsem měl teda už Pardubice Černá Zabory. Teď už budou Pardubice Pardubičky. A pak už bude Pardubice Hlavní nádraží. Nebo pak už budou Pardubice Hlavní nádraží. Kousíček už jenom. No ono tou 160 to ubíhá. Máme teda město Pardubice. Tady bude za chvilku předvést na stovku nebo pro stovku. Tady máme teda tabuli před zastávkou. No tady už máme předvést, takže já si myslím, že klidně už to můžeme začít trochu brzdit. Tím tam dáme jenom nějakých 50 kN. Pak si to tam když tak přidáme. Nemáme tady teda, jak jsem říkal, to ETCS, takže si nemusíme trápit, když pojedeme o trošku víc. Nám to tady nebude houkat. Jak to hodně rádo houká. Když překročit rychlost. Akorát nevím, jo, výstraha vlastně, jo, je tam to, když jsme tam nastavili stůj, že jo, tak tam bude výstraha. Dáme tam trochu víc. To si tím zbrzdit. Myslím, že nám to nádherně vyjde. Tak, stovka. Super, jedem nádherně stovkou. Já se tady stáhnu. No a budeme se snažit, aby jsme zastavili míň tvrději než minule, nebo míň tvrději ne, ale jako víte co, víte jak to myslím. Ne tak silně jako minule, takže si to nabrzdíme už trochu dřív. Elektrodynamicky, že jo. Jo, kdyby to bylo ESO, tak se to nebojím, ale tímhle s tím brzdit ještě neumím, tím pádem si to radši zbrzdíme trochu dřív a dojedeme k peronu opatrnějiš, nebo k nástupišti opatrnějiš, než teda třeba s ESM, jo, tam bych klidně přelítnul tou stovkou, protože tam vím, že by jsem to ubrzdil. Jo, výstraha na dostatečnou zábrznou vzdálenost, což nás moc netrápí, protože tady se jen zastavujeme, takže jsme připraveni zastavit. Pardubice Hlavní nádraží. No a teď jak jsem říkal, teď se vycvakne vlastně za chvilku ta brzda, takže já musím rychle přejet na brzdu a ono se začne zase brzdit elektrodynamicky vzduchově. Což je takový blbý, ale nevím, jestli to tak funguje v reálu, to nejsem jistý. Každopádně takový blbý, no jsem na to zvyklý. Ale já si myslím, že pěkný zastavení, možná tomu ještě trochu přidáme, to zastaví během chvilinky a pak to povolíme. Jo, tak on se to povoluje krásně rychle. Nádhera. Tak, jsme tady. Jo, my tam máme FB, tak tam nemusíme zastavat. No, možná jsme mohli zastavit trochu víc jako pod střechou, ale myslím si, že to nevadí. Každopádně, dojeli jsme do Pardubic. Já vám teda moc děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, tak dejte určitě palec nahoru. Pokud jste neviděli minulý video, kde jsme jeli z Olomouce do Zábřehu, tak se určitě podívejte. Má to na mém kanále, to má nějaký třetí video pod tímhle videem, teda druhý video nějak, nebo třetí možná vlastně pod tímhle videem. Děkuju moc teda za zhlédnutí, určitě dejte palec nahoru, jestli se vám video líbilo, popřípadně jestli máte nějaké otázky, tak určitě pište do komentářů. No a jestli mě chcete podpořit, tak určitě můžete dát odběr, popřípadně zvoneček, aby vám přišla zpráva, že jsem nahrál další video. Tak jo, děkuju moc za zhlédnutí, mějte se a ahoj.